Jak mi se povedl úsměv na kafi. To je hezký. Natočíme to holkám. A natáčím, víš? Úsměv. Hezký. Hezký. Kam lezete? Holky. Zabězný. Martino, pojď sem. Je, ale tam to máš. On se koupal, já se nemohla vytřít. A já jsem to tady nedovytírala. A on to člověče asi vytřel. Ale mám špatně teda. Je to chlap. Mazej. Pojď sem, Marčo, pojď sem, pojď. Pojď za mnou. Jančo, pojďte, pojď. No pojďte. Marčo je z Janči úplně nadšená. Pojď, Janičko, pojď za mnou. Marťo. Když po ní budeš chtít něco, tak udělá přesně opak. No, já vidím, no. A já když jí volá, tak ona říká ode mě. Ale když jí nalákám na žrádlo. Je, ale bota. Normální. Škrambal. Řekni, mě to vůbec nevadí, já chodím a jí s jednou botou, víš to? To já to vůbec neřeším, že nemám botu. Ztratila si bočku, hele, tady. A kam patří? Zahodí bokem. Zajančo. Já teda nevím, děvčata, ale... Nešlo to třeba do obyváku na koberec, takhle ne. Co? Mě tam to nechci dopustit. Už tam jde, jo? Ne, Martinko, ne. Tam ne. Tam strýda, jak pracuje, tak je to tam zaprášený, víš? Tam ne. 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 Jsou agentky. Vidíš světlo. Marťo, pojď sem. Začíná si žvatlat, ne? Takový a dělá ty svoje grimasy u toho. To je prčaj kolikrát poslouchat. To jsou skoky. Ne, Janičko, do pusy ne. Ne, do pusy ne. To není dobrý do pusy. Dáš? Kam lezeš? Mám tě. Pojď sem, Martino. Pojď sem. Jako, pak je to tady vypřený, ale jak tady máš chodit. Pojď. Ne. Normálně tě vezmu za gatě. Tak, vypnem to.